Poslední březnovou sobotu večer se dominanta města Mostu Hrad Hněvín ponořil do tmy. Město se tak připojilo k mezinárodní akci Hodina země. Od 9:30 do 9:30 na celém světě zhaslo osvětlení kulturních památek, institucí, kanceláří i domácností. Symbolickým zhasnutím světel dávají lidé najevo, že jsou si vědomi klimatických problémů a chtějí se podílet na jejich řešení. Cílená úspora energie je zároveň připomínkou nutnosti ochrany životního prostředí, kterou podporuje také Most.